Den kraje, to je akce, která každý rok připadá na 8. května. Královéhradecký kraj na Pivovarském náměstí oceňuje příslušníky integrovaného záchranného systému, vojenské veterány nebo významné osobnosti regionu. Pochodem, chod! Myslím si, že tato akce má už svou tradici, že je dobře vnímaná a že i ti ocenění si cení toho, když takhle veřejně mohou ty svoje zásluhy de facto ukázat a reprezentovat. Celkem téměř 80 ocenění, mezi nimi například Ladislav Havryšák, dnes 92-letý vojenský veterán, který se sám účastnil druhé světové války. Byl to člen partizánské skupiny. Dostal medaili hejtmana. Každé ocenění za tu práci, kterou člověk prováděl v minulosti a v průběhu života, jsem velice rád, jsem šťastný člověk. V podstatě to odpovídá i ten název té medaile, záslužné medaile hejtmana Královéhradeckého kraje, a je to za přínos anebo za nějaký podíl při budování integrovaného záchranného systému, zejména to jsou ty záslužné medaile Královéhradeckého kraje. Záchranná služba převzala z rukou hejtmana svůj nový prapor. Nováčci hasičského záchranného sboru zase složili slavnostní slib. Své ocenění si rozdali i krajští policisté, profesionální a dobrovolní hasiči, zdravotničtí záchranáři. A to za dlouholetou práci. Tihle lidé, často desítky let, nasazují vlastní životy. Pomáhají druhým. 70 let od založení státních hasičů v Hradci Králové, 60 let od založení hasičů v Trutnově a 45 let od založení hasičů v Rychnově a Výčíně. Je to ocenění dlouholeté práce příslušníků při záchraně životů a zdraví občanů a při ochraně jejich majetku. Den kraje je tradičně velká událost, v letošním roce navíc ještě významnější o to, že si připomínáme 70 let od konce druhé světové války.